Mladí a podnikaví lidé mají tady v Plzni novou příležitost přímo v Tech Tower, kde jsme i my dneska byli na prohlídce. Musím říct, že mě to teda ohromilo, protože těch možností, které tady existují, ať už pro studenty, startupisty, budoucí podnikatele, je prostě velké množství. Takže držím palce, ať se jim daří.